Dobrý den, vítám vás u magazínu Naše město Lunchkroun, ve kterém se každý měsíc zabýváme tím nej, co se stalo v Lunchkrouně. Podíváme se na reportáže z různých událostí a také vás pozveme k akcím, které se budou konat. Jako již tradičně začínáme výčtem nejúdálostí za uplynulý měsíc, takže co se v Lunchkrouně událo od poloviny srpna do současnosti? Na Mariánské hoře u Horní Čermné vyrostla nová rozhledna. Vysoká je necelých 20 metrů a postavena je hlavně z kamene a dřeva. Na farní zahradě v rámci kulturního léta vystoupil Pavel Jakub Ryba s kapelou. Publiku nabídli celou řadu skladeb různých žánrů. Město zrekonstruovalo chodníky, které byly v nevyhovujícím stavu, a tam, kde chodníky chyběly, byly postaveny nové. Ochotníci si pro diváky připravili průřez vším, co kdy uvedli. Třetí zemskou míli vyhráli Petr Nechvíl a Michaela Stránská. Letošního třetího výběhu se zúčastnilo 170 závodníků v kategorii od předškoláků po veterány. Divadlo ve středu zakončilo program kulturního léta. Ochotníci si pro diváky připravili průřez vším, co kdy uvedli. V ulici Olbrachtova se otevřelo Rákosníčkovo hřiště. Určeno je dětem od 2 do 12 let. Pohrát si můžou na pískovišti nebo třeba na prolézačce. Školní rok na střední škole zemědělské a veterinární zahájil hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Základní škola Dobrovského získala díky novému výtahu bezbariérový přístup. Náklady na jeho pořízení se vyšplhaly na 2 miliony korun. Obyvatelé Lunchkrouna měli možnost vyjádřit se k otázce, jak naložit s budovou společenského domu. Podle výsledků statistického šetření by objekt zrekonstruovali. V budově Piano vzniklo nové detašované pracoviště Fondu ohrožených dětí pobočky Pardubice. Pracovnice fondu tedy budou pomáhat řešit například hmotnou nebo bytovou nouzi. Do Městského muzea v Lunchkrouně si můžete přijít prohlédnout kostýmy a rekvizity z pohádkového seriálu Arabella. Expozice potrvá do poloviny listopadu. V Lunchkrouně se rekonstruují chodníky. Na některých byly takové terénní nerovnosti, že zde bylo zvýšené riziko úrazu. Obyvatelé Lunchkrouna se dočkají nových chodníků. Město přistoupilo k rekonstrukci kvůli jejich nevyhovujícímu stavu. Na některých chybělo odvodnění nebo se na nich vyskytovaly terénní nerovnosti. Stojíme na ulici Dobrovského v Lunchkrouně, kde město v letošním roce realizuje opravu chodníku levostranně ve směru na Štíty. Rekonstrukce tohoto chodníku byla rozdělena na dvě etapy. První už je dokončena. Její náklady se vyšplhaly na 1 milion 800 tisíc korun. Na té první etapě byly špatné nevyhovující povrchy, špatná opěrná zeď. Přistoupilo se i k úpravě silnice první třídy, která touto ulicí prochází. V současné době se rekonstruuje druhá část, ta by měla stát 2,5 milionu korun. Vzhledem k tomu, že se na druhé etapě objevily určité komplikace s plynem, s plynovody, které se pravděpodobně budou měnit, tak počítáme dokončení až konce měsíce října. Většina obyvatel rekonstrukci chodníků vítá. Shodují se, že nové chodníky byly opravdu zapotřebí. Po těch předchozích se jim totiž nechodilo dobře. Byly špatný, to se nedá popsat. Jako jo, špatně se tam chodilo potom. Takže bude to jenom pěkný. Já si myslím, že v Lunchkrouně to opravuje dost a záleží to na financích. Jsem ráda, protože na téhle ulici bydlím, že jsem se toho konečně dočkala, protože ty chodníky byly opravdu v dezolátním stavu. Na některých místech se nedá hovořit o rekonstrukci chodníku, ale o jeho výstavbě. Tady na té druhé etapě byly chodníky v podstatě jenom takové symbolické, de facto žádné, čili tady děláme chodníky, dalo by se říct, skoro nové. Další chodníky se plánují rekonstruovat v časovém horizontu 10 a více let. Veronika Polášková, OIK TV. Lunchkroun se stal dalším městem, ve kterém bylo postaveno Rákosníčkovo hřiště. A to díky hlasování občanů. Ti se také podíleli na výběru lokality, Olbrachtově ulici.
Už od roku 2012 se ve vybraných městech staví rákosníčková hřiště. Na nich si mohou hrát děti od 2 do 12 let. Součástí hřiště jsou houpačky, prolézačky nebo pískoviště. Na základě letošního hlasování se takové hřiště postavilo i v Lanškrouně na ulici Olbrachtově. To je především zásluhou našich obyvatel, kteří se vrhli do hlasování pomocí internetu, kdy jsme opravdu získali obrovský počet hlasů. Tak to byl základ tomu, že jsme vlastně připravili na vybudování tohoto pěkného hřiště. Nové hřiště v Lanškrouně je v pořadí už 44. rákosníčkovým hřištěm v republice. Jen za letošní rok jich vzniklo 20 a do konce roku by se jejich počet měl zvýšit na 5 desítek. My dlouhodobě pomáháme dětem a protože jsme přemýšleli, jak pomoct více ve městech, kde působíme, tady, kde máme prodejny, tak nás napadl projekt dětských hřišť. Tvůrci hřiště hledali nějakou známou postavičku, kterou všechny děti znají, aby po ní mohli hřiště pojmenovat. Nakonec je napadla pohádková postavička Rákosníčka. Sám autor postavičky Rákosníčka, Zdeněk Smetana, byl projektem nadšený, vymyslel nám logo a myslím si, že projekt velmi dobře funguje. Cílem tohoto projektu je podpořit pohyb dětí tak, aby je to bavilo. A jak se ukázalo na slavnostním otevírání, cíl byl splněn. Děti jsou s hřištěm spokojeny. Mně se tady líbí to hřiště. Nejvíce těším na houpačky. Nejvíce mi líbí tady ta překážková dráha. K příležitosti otevírání hřiště byly pro děti připraveny úkoly a za jejich splnění dostali různé ceny. Za splnění úkolu jsem vyhrál pexeso a sladkosti. O slavnostní otevření hřiště byl veliký zájem. Největším tahákem bylo vystoupení Michala z kouzelné školky. Veronika Polášková, OIKTV. Město provedlo statistické šetření, aby zjistilo, jak by lanškrounští obyvatelé naložili s budovou společenského domu. Většina by ji zrekonstruovala. V Lanškrouně řeší, jak naložit s budovou kulturního či společenského domu v ulici Nádražní. Svůj názor k této problematice vyslovili také obyvatelé města. Sběr informací probíhal prostřednictvím elektronického formuláře. Co s tím stávající? Prodat nebo zrekonstruovat? Většina z 211 dotazovaných osob se vyjádřila pro rekonstrukci objektu tvořeného ze tří částí, tedy bývalé zlatnické vily, sálu a nefunkčního hotelu. Stavbu by chtěli opravit především lidé ve věku od 30 do 70 let. Větší část občanů chce rekonstruovat stávající objekt a část menší chce vystavět objekt nový. Mnozí z těch, kteří se vyjádřili pro výstavbu nového kulturního stánku, jenž by mohl vyrůst například na Pivovarském náměstí, by však zachovali i společenský dům. Město má připraveno několik způsobů řešení situace. Variant je vypracovaných několik, včetně tedy odhadů, hrubých odhadů nákladů na opravy, takže několik variant oprav stávajícího zařízení, několik variant výstavby nového zařízení. Oprava stávajícího domu je v řádech asi 50 milionů, postavení nového kulturního centra by stálo asi o 10 milionů více. O tom, která z variant bude zrealizována, však nerozhodnou současní zastupitelé, ale až nové vedení města. To vzejde z říjnových komunálních voleb. František Kusí, OIKTV. Dům zvaný Piano se stal novým sídlem Fondu ohrožených dětí pobočky Pardubice. Tento fond pomáhá rodinám, aby překonali svou nepříznivou sociální situaci. Fond ohrožených dětí rozšířil své služby ve městě Lanškroun. Díky podpoře města tady získal další detašované pracoviště pobočky Pardubice. S pracovnicemi Fondu ohrožených dětí spolupracujeme dlouho a pro naše klienty bylo někdy velmi obtížné jezdit za nimi do Pardubic nebo případně teď do České Třebové, kde vzniklo detašované pracoviště před námi. Fond ohrožených dětí funguje už od roku 1990 a od té doby zřídil po celé republice více jak 20 poboček. V Lanškrouně bude tento fond sídlit v domě zvané Piano. V prostorách domu Piano se pravidelně scházejí někteří starší občané města Lanškroun a přímo v těchto prostorách, než sem přišel Fond ohrožených dětí, pracoval OK klub. OK klub tady navštěvovali děti, které neměly ve svých rodinách dostatek zázemí, aby v něm trávili hodně času.
Teď tyto prostory budou fungovat pro klienty fondu. Pobočka Fondu ohrožených dětí tady v Lanškrouně bude fungovat každý čtvrtek. Pro klienty budeme dostupní od 8 do 10 hodin a od 1 do 3. V mezičase můžou chodit klienti, kteří se objednají, anebo budou pracovnice docházet k rodinám domů. Jednou velkou oblastí, kterou řešíme, jsou rozvodové spory, kde vlastně pomáháme rodičům s kontaktem mezi dítětem a druhým rodičem. A pak řešíme i další věci, jako třeba výchovní problémy dětí. Pracovnice fondu také pomáhají řešit hmotnou a bytovou nouzi, nezvládání rodičovské péče nebo asistují při předávání dětí rozvedených rodičů. Když se rodiče předávají dítě po tom rozvodu, tak jsou tam někdy napjatý vztahy, třeba dítě nechce odejít s rodičem. A teď ty rodiče dělají nevědomky nějaký chyby a myslí si ale, že postupují správně. Cílem fondu je mimo jiných obnovit funkce rodiny v jejím přirozeném prostředí a pomáhat všem jejím členům tak, aby překonali nepříznivou sociální situaci, ve které se ocitli. Veronika Polášková, OIK TV. Hejtman Martin Netolický zahájil školní rok na zemědělské a veterinární škole. A to z toho důvodu, že nezaměstnanost absolventů je minimální. První školní den. Významný je hlavně pro prvňáčky a středoškolské prváky. Naše kamera sledovala slavnostní zahájení na zemědělské a veterinární škole v Lanškrouně. Po období školní docházky se dá buď přežít, anebo prožít. Já bych vám chtěl popřát, abyste ty 4 roky prožili, protože si myslím, že tady na této škole to určitě. Krajská pozornost směřuje ke středním školám s konkrétním zaměřením, protože nezaměstnanost absolventů je minimální. V Lanškrouně se navíc snaží o neustálý rozvoj. Pokračujeme v započaté rekonstrukci staré budovy, kde bude umístěna mlékárna na zpracování mléka, zase od těchto našich krav. A dále se tam budou dělat úpravy pro veterinární obor pitevny, která se bude rozšiřovat a úplně vlastně nově vybavovat. Zemědělská škola realizovala projekty za několik desítek milionů korun a je to na ní určitě znát. Také se to projevuje z části na zájmu o oba dva obory, jak agropodnikání, tak veterinářství, což jsou obory, které jsou výsostně v této škole, nikoli v ostatních. O studenty zdejší škola nouzi nemá. Dojíždějí sem z celé republiky. Unikátní je zdejší propojení teorie s praxí. Za námi jsou živá zvířata, která používáme ve výuce a stejně tak je to i v jiných případech. Tuhle školu jsem si vybrala, protože je tady hodně zájmových kroužků, jako inseminace, vlastně vkládání embryí. Miluju koně a chtěla bych se dostat na veterinu. Protože tady jsou koně, krávy, chov, veterinářství a protože to chci dělat v budoucnu. První školní den zavítal hejtman i na základní školu Lanškroun. Budovu má kraj ve svém vlastnictví. Máme již 4. rokem otevřenou logopedickou třídu, kterou navštěvují, jsou v ní spojené ročníky a navštěvují děti z prvního ročníku, druhého a třetího ročníku. Optimisticky a mnohdy v novém. Tak zahájili nový školní rok žáci a studenti na východě Čech. Pardubický kraj na letošní rok vyčlenil na modernizaci škol částku 51 milionů korun. Základní škola Dobrovského v Lanškrouně má od poloviny letošního srpna bezbariérový přístup. Ten zajišťuje výtah o nosnosti 630 kg či 8 osob. V současné době je zařízení, které obsluhuje všechna 4 patra budovy, využíváno jedním žákem školy a jeho opatrovatelkou. Pořízení výtahu bylo uhrazeno z rozpočtu města, které zaplatilo částku ve výši 2 milionů korun. Zařízení, jehož instalací byla završena přibližně 8letá snaha vedení školy, může sloužit nejen pro přepravu osob s handicapem, ale také při úklidu nebo obsluze celé budovy. František Kusí, OIK TV. Na Mariánské hoře u Horní Černé stojí nová rozhledna. Za dobrého počasí z ní můžete vidět nejen Orlické hory, ale i Krkonoše. Nová rozhledna, která vyrostla na Mariánské hoře u Horní Čermné, je vysoká necelých 20 metrů. Postavena je hlavně z kamene a dřeva, jen točité schodiště je z oceli. Náklady na vybudování se vyšplhaly na 3,5 milionu korun. 85% šlo z Evropy, 5% šlo vlastně ze státních peněz a 10% z uznatelných nákladů financovala obec. Mezi obyvateli se v průběhu stavebních prací objevovaly pochyby, jestli by peníze investované do rozhledny nebyly více potřebné jinde.
Lidé si myslím, že dostatečně nerozlišují vlastně zdroje peněz, různé toky, takže se jim samozřejmě jsme se snažili vysvětlit, že na nás je jenom asi 10% nákladu. Stavební práce probíhaly celý měsíc a jejich průběh žádné větší problémy nenarušovaly. Podobné problémy jsme řešili třeba s projektantem, ale spíš se týkali estetiky, dotvoření detailů. Každá rozhledna je svým způsobem originální. Tato je zajímavá například svým umístěním. Stojí totiž přímo na evropském rozvodí Severního a Černého moře. Na této rozhledně jsou originální ty výhledové plošiny. Jsou pěkné jako tak do kulata. A povedal by som, že tu je taká zvláštna strecha. Rozhledna už má své jméno Mariánka. Vidět s ní můžete Orlické hory, Suchý vrch, Lanškroun a za dobré viditelnosti i Krkonoše. Kulturní léto skončilo posledním představením Proč bychom se netěšili. V současnosti divadlo ve středu připravuje nový pořad pod názvem Budeme se bát. Soubor pod názvem Divadlo ve středu zakončil program lanškrounského kulturního léta. Kvůli dešti muselo být představení přesunuto z farních zahrad do zámeckého sálu. Ochotníci si pro diváky připravili průřez vším, co kdy uvedli. Jsme letos slavili 10. výročí založení divadla a rozhodli jsme se, že to připomeneme taky našim příznivcům, tak to bylo sestaveno tímto způsobem. V rámci reví nazvané Proč bychom se netěšili, herci divákům připomněli úspěšné hry z minulosti i současnosti. Velký úspěch má v současné době hra Světáci, známá hra teda z filmu, kterou máme stále ještě na repertoáru, s kterou letos pojedeme dokonce na divadelní přehlídku do Václavova. A co když mači jsou to ty diplomaty? Diplomati, Zuzanko, říká se diplomati. Ale někdy taky diplomaty. Ale ano, je to všechno toho. Slavná komedie o třech venkovských fasádnicích našla oblibu nejen u diváků. Nejoblíbenější jsou Světáci, protože už vlastně odmala jsem ten film měl strašně rád. Kvůli hercům, který v té hře samozřejmě nebo v tom filmovém zpracování vystupovali. Za 10 let existence souboru jim prošlo několik desítek divadelníků. Někteří odešli, jiní zůstali a letos spolu s kolegy i publikem oslavili významné jubileum. Pro mě to znamená strašně moc, protože já jsem vlastně před těma 10 lety začínala v souboru, začínala jsem jako nápověda a i pokračuju jako nápověda, tam jsem si i zahrála. Je to pro mě velká čest, že tady můžu s těma báječnýma kolegama jakýmsi způsobem účinkovat a parta je tady samozřejmě skvělá. V současné době divadlo připravuje pořad pojmenovaný Budeme se bát, který vzniká na motivy povídek lanškrounských autorů a diváci ho uvidí 7. listopadu v sálu zámku. Franči Kusí o IKTV. Do Městského muzea si můžete přijít prohlédnout kostýmy a rekvizity z pohádkového seriálu Arabella. Výstava potrvá do 30. října. V Městském muzeu v Lanškrouně probíhá výstava kostýmů a rekvizit pohádkového seriálu Arabella od režiséra Václava Vorlíčka, který je také autorem námětu a scénáře. Tato výstava byla uspořádána ve spolupráci s Letohrádkem Mitrovských a je zde zapůjčena kolekce asi 50 originálních kostýmů. Seriál Arabella se natáčel v letech 1990 až 1993. Na výstavě si můžete prohlédnout práci výtvarnice kostýmu Šárky Hejnové a výtvarníka dekorací Milana Nejedlého. Mohou navštěvníci vidět také rekvizity, šperky královské rodiny a například kouzelný prsten, který mám tady na ruce a jenom na dnešní vernisáži si mohou lidé s ním potočit a přát si přání. Na výstavě nechyběla ani maska Fantomase ze seriálu Arabella se vrací. Někteří návštěvníci si ji dokonce sami vyzkoušeli. Výstava je to interaktivní, hlavně pro děti, takže děti si mohou usednout na královský trůn, ozkoušet si královské koruny, mohou si ulehnout do postele babičky červené karkulky. Z výstavy nebyly nadšené pouze děti, ale také dospělí. Někteří z nich si expozicí připomněli svoje dětství. Líbilo se mi to, vzpomněl jsem si na dětství, na tu pohádku a hodně jsem z toho živil. Kostýmy mě zaujaly si všechny, tak jako jsou všechny nádherný a hlavně mě zaujal ten prsten, že doufám, že se mě splní to přání, co jsem si přál. Já jsem Arabellu měl rád a díval jsem se na ně jako malej, takže mě se to líbí a prsten se mě nejvíc zaujal. Výstava bude v muzeu v Lanškrouně probíhat do poloviny listopadu. Veronika Polášková o IKTV.
K zástupu účinkujících v rámci kulturního léta na farní zahradě v Lanškrouně se připojil Pavel Jakub Ryba s kapelou. Světoznámý baskytarista si ke spolupráci přizval Petra Berkyho, jenž hrál na klávesy. Saxofonové, melodionové či flétnové party obstaral Tomáš Křemenák. Za bicí usedl Josef Cigánek, kterého v některých skladbách vystřídala mladičká bubenice Natálie Burešová. Návštěvníkům koncertu hudebníci nabídli mnoho písní. Ty v sobě spojovaly rytmy a melodie jazzové či rockové. Zaslechnout bylo možné prvky vážné i populární muziky. František Kusí o IKTV. Dráhu lehkoatletického stadionu v Lanškrouně obsadili účastníci běžecké série pod názvem Zemská míle. Letošní třetí výběh prověřil výkonnost 170 závodníků v kategoriích od předškoláků až po veterány. K regulérnímu dokončení hlavního závodu bylo nutné uběhnout 1609 metrů. Čtyři okruhy zdolal mezi muži nejrychleji Petr Nechvíl z oddílu AC Choceň. Do cíle doběhl za 4 minuty a 42 vteřin. Druhé a třetí místo obsadili reprezentanti Wenzel týmu Ústí nad Orlicí Vojtěch Vondra a Patrik Weber. 5 minut a 20 sekund byla hodnota nejlepšího ženského času, kterého dosáhla Michaela Stránská. Za ní doběhla sestra a týmová kolegyně z Iskarexu Česká Třebová Adéla Stránská. Třetí byla Michaela Mertová z domácího klubu Aktivity Lanškroun. František Kusí o IKTV. Na jaké akce se můžete v následujícím měsíci těšit? Zde je přehled. Besedu o stále aktuální problematice předváděcích akcí, kdy se prodejci snaží získat zákazníka, aby koupil mnohdy nepotřebné a předražené zboží, budete moci navštívit v sálu zámku v úterý 16. září od 10 hodin. V pátek 19. září se na lehkoatletickém stadionu Romana Šebrleho poběží letošní poslední část běžecké série Zemská míle. Start první kategorie je naplánován na 17 hodin. Tradiční žichlínské vinobraní se bude konat v sobotu 20. září od 20 hodin v místním sále v Žichlínku. K dobré zábavě zahraje Moprok. V rámci Orlicko-Kladského festivalu se v kostele svatého Václava uskuteční v úterý 23. září od 19 hodin 30 minut varhanní koncert Radka Hanuše. V sále zámku vystoupí ve středu 24. září od 19 hodin 30 minut divadlo Ve středu s hrou v pasti. Již 19. ročník Drakiády se uskuteční v sobotu 4. října ve 14 hodin u skautské klubovny v ulici Na Větru. A je tu konec. Již nyní vám mohu prozradit, že v dalším vydání našeho magazínu opět zmapujeme ty nejdůležitější události, ke kterým v našem městě došlo. Zatím tedy naschledanou.